Mohl byste, pane Svěrák, pozvat naše čtenářky na film? Vaše čtenářky na film rád pozvu, protože si myslím, že ten film skutečně je víc pro čtenářky než pro čtenáře. On je takovej citovější a něžnější než ostatní naše filmy. Takže myslím, že se tam čtenářky zasmějou, ale i si trošku popláčou. Já myslím, že nás tady dojalo i celá ta tiskovka. Vy tam máte také místa, kde jste si poplakal. Ano, já jsem při natáčení měl co dělat, abych zatlačil slzy. Zejména, když se natáčelo příjezd Rudé armády do města a to, jak já jako chlapeček vylezu na ten tank a promluvím pár slov rusky.